first verse, when will that opportune moment come to me? V prvním verši je zde řečeno, kdy přijde ten den, when there will be shivering of the body as soon as I chant Lord Gauranga's name. Kdy se moje tělo bude zachvívat při zpívání jména Pána Gaurangy. And after the shivering, a poté, while chanting Hare Krishna, při zpívání Hare Krishna, when will there be tears pouring down from my eyes? Kdy mi potečou zde z očí slzy. So in another place, when Prabhupada was commenting on this song, he said that yes, we chant Gauranga's name, Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Shivasari Gaur Bhaktavinda. Šrila Prabhupada řekl na jiném místě, že my zpíváme jméno Pána Gaurangy tím, že zpíváme Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Shivasari Gaur Bhaktavinda. That was the example Srila Prabhupada gave in chanting Gauranga's name. To je příklad, který dává Šrila Prabhupada zpívání jména Pána Gaurangy. And his instruction as well. A to je jeho pokyn. Okay. Now we'll go on with Chaitanya Charitamrita. Teď budeme pokračovat s Chaitanya Charitamritou. Which verse is it? Third verse. Okay. Adi Lila, kapitola 2, verš 3. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Advaita Chandra Jai Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jaya. All glory. Sláva. Shri Chaitanya. To Lord Chaitanya. Pánu Chaitanyovi. Jaya. All glory. Sláva. Nityananda. To Lord Nityananda. Pánu Nityanandovi. Jaya. All glory. Sláva. Advaita Chandra. To Advaita Acharya. Advaitovi Acharyovi. Jaya. All glory. Sláva. Gaura Bhakta Vrinda. To the devotees of Lord Gauranga. Oddaným Pána Gaurangy. Translation. All glories to Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu and Lord Sri Nityananda. All glories to Advaita Chandra and all glories to the devotees of Lord Gauranga. Překlad. Sláva Pánu Šri Čaitanyovi Mahaprabhuovi a Pánu Šri Nityanandovi. Sláva Advaita Chandrovi a oddaným Pána Gaurangy. So there's no purport here. Tady není výklad. We'll read the next verse. Tritiya shlokera artha kari vivaran
vastu nirdesha rupa mangalacharan. Let me describe the meaning of the third verse of the first 14. It is an auspicious vibration that describes the absolute truth. Nyní popíši význam třetího verše z prvních 14. Je to příznivá vibrace popisující absolutní pravdu. Well, note purport, we'll read the next text. Yad advaitam brahmano parishari tadapyasya sanuba ya atmantarayami purusha iti so shyam sa vibhavaha sharaisvaryai purno ya iha bhagavan sa svayam ayam na chaitanyat krishnaj jagati paratatvam paramiha. What the Upanishads describe as the impersonal Brahman is but the effulgence of his body, and the Lord known as the Super Soul is but his localized plenary portion. He is the Supreme Personality of Godhead, Krishna himself, full with 6 opulences. He is the absolute truth, and no other truth is greater than or equal to him. To, co Upanishady popisují jako neosobní Brahman, není nic jiného než záře jeho těla. A pán známý jako nadduše je pouze jeho lokalizovaná úplná část. Pán Chaitanya je však nejvyšší osobnost božství, samotný Krishna, oplývající 6 vznešenými atributy. On je absolutní pravda a žádná jiná pravda se mu nevyrovná ani jej nepředčí. So this verse is establishing that Lord Chaitanya Mahaprabhu is the Supreme Personality of Godhead. Takže tento verš ustanovuje, že pán Chaitanya Mahaprabhu je nejvyšší osobnost božství. This is a unique feature of the Gaudiya Sampradaya. Toto je unikátní rys Gaudiya Sampradaya. Even the Madhva Sampradaya, of which the Gaudiya is part, still they have not necessarily recognized Lord Chaitanya Mahaprabhu's position. Dokonce ani v Madhva Sampradaya, které vlastně Gaudiya Sampradaya části, oni tam nerozpoznávají postavení Šri Chaitanya. But there is ample Vedic evidence to establish that Lord Chaitanya is indeed the same Krishna coming again in Kali Yuga. Ale ve Vedách je spousta důkazů, které nám říkají, že pán Chaitanya je ten stejný Krishna, který přichází v Kali Yuze. Do we have that Vaishnava Society number 1? Máme časopis Vaishnava Society číslo 1? Where is Achyutagota? He has. What do you mean not yet? Tedy Achyuta? Achyutagota had one earlier today. Achyuta Gotra to má. Someone can, yeah. So, when we find this magazine, we'll read you some of the Vedic statements. Potom vám přečtu z toho časopisu některé výroky Véd. Of course there are... yeah. Very good. All right. Now, of course the ones we're familiar with, mostly, from the Bhagavatam. Něco už zřejmě známe z Bhagavatamu. Is Krishna Varnam Tvisha Krishnam Sangopangashta Parshidam Yagyai Sankirtana Praya Yajantihi Sumedasa. In the age of Kali, intelligent persons perform congregational chanting to worship the incarnation of Godhead who constantly sings the name of Krishna. Ve věku Kali inteligentní osoby
provozují společné zpívání, aby uctívali inkarnaci Pána, která neustále zpívá jména Krišny. Ačkoliv jeho pleť není černá, je to Krišna samotný. Doprovází ho jeho společníci, služebníci, zbraně a důvěrní společníci. That one you know. Then Toto znáte. there's Garga Muni in the Bhagavatam. He says that this boy he's speaking about Krishna, he's giving Krishna his name. He says this boy appears in every millennium. A potom dále Garga Muni ve Šrimad Bhagavatamu, když popisuje Krišnu, tak říká, tento chlapec se zjevuje v každém miléniu. 3 other colors, white, red and yellow. Ve 3 barvách, bílé, červené a žluté. And now he's appearing in this transcendental blackish color. A teď se zjevuje v této transcendentální černé barvě. So that yellow, that's indicating Lord Chaitanya. Takže ta žlutá naznačuje Pána Chaitanya. Then the Mahabharata, Suvarnavarno Hemango Varangas Chandanangadi Sannyasa Krichama Shanto Nishtap Shanti Parayana, describing in his early pastimes he appears as a householder with golden complexion. Mahabharata popisuje, že ve svých raných zábavách on se zjevuje jako hospodář se světlou pletí. His limbs are beautiful. Jeho údy jsou krásné. And his body smeared with the pulp of sandalwood. A jeho tělo je potřené santalovou pastou. Seems like molten gold. Vypadá jako roztavené zlato. In his latter pastimes he takes the sannyas order. A ve svých pozdějších zábavách přijímá sannyas. He is equipoised and peaceful. Je vyrovnaný a klidný. He is the highest abode of peace and devotion. Je nejvyšším příbytkem klidu a oddanosti. For he silences the impersonalist non-devotees. Protože umlčuje neoddané impersonalisty. So those are the ones we're mostly familiar with. Takže Prabhupada quotes those a lot. tyto citáty většinou známe, Prabhupáda je cituje často. Well, there's a lot more. Ale je jich daleko víc. Mundaka Upanishad. Yada pashyate rukmavarnam kartaram isham purusham brahma yonim. One who sees that golden colored personality of Godhead Ten, kdo vidí tuto zlatou osobnost božství, the Supreme Lord, the Supreme Actor, nejvyššího pána, největšího herce, who is the source of the Supreme Brahman, který je zdrojem nejvyššího brahmanu, is liberated. ten je osvobozen. Then Prahlad Maharaj, he in the 7th canto, he describes the Lord as Triyuga. Dále Prahlad Maharaj v 7. zpěvu popisuje pána jako Triyugu. He says, Chanakalo yad abhavas Triyugo ta satvam. In the age of Kali, he says, you do not assert yourself as the Supreme Personality of Godhead. Prahlad říká, ve věku Kali ty se neprohlašuješ za nejvyšší osobnost božství. Therefore you are known as Triyuga, Proto si znám jako Triyuga. or the Lord who appears in 3 yugas. Neboli pán, který se zjevuje ve 3 jugách. So what does that mean? Co to znamená? Someone can say what that means. Může někdo říct, co to znamená? In Kali Yuga, Lord Chaitanya is appearing as hidden incarnation. Ah yes, Channa means covered. Chana znamená skrytá. So he's called Triyuga because he appears openly in 3 yugas. Takže se nazývá Triyuga, protože se otevřeně zjevuje ve 3 jugách. But in Kali Yuga he's covered. Ale v Kali Yuze je skrytý. What does that mean, covered? Co to znamená skrytý? Zjevuje se jako oddaný. Yes. He doesn't present himself as God, but he presents himself as a devotee. Nepředstavuje se jako Bůh, ale jako oddaný. Okay, then that was from the Bhagavatam. Next is from the Krishna Yamala Tantra. Další citát z Krishna Yamala Tantry. Punya kshetre navadvipe bhavishyami shachi sutaha. I shall appear in the holy land of Navadvip as the son of Shachi Devi. Zjevím se ve svaté zemi Navadipu jako syn Shachi Devi. Krishna speaking. Říká Krishna. He's predicting, I will appear in Kali Yuga in Navadvip as the son of Shachi Devi. Předpovídá, já se zjevím v Kali Yuze v Navadipu jako syn Shachi Devi.
Then from the Vayu Purana, potom z Vayu Purány, Kalo Sankirtanarambhe Bhavishyami Shachisutaha. In the age of Kali, when the Sankirtan movement is inaugurated, ve věku Kali, kdy začne Sankirtanové hnutí, I shall descend as the son of Shachi Devi. sestoupím jako syn Shachi Devi. Then from Brahma Yamala Tantra, Dal Brahma Yamala Tantra. Atavaham Daradhami Budvamad Bhakta Rupadrik Mayayam Chabhavishami Kalo Sankirtanagame. Sometimes I personally appear on the surface of the world Někdy se osobně zjevuji na povrchu tohoto světa in the garb of a devotee. v převlečení oddaného. Specifically, I appear as the son of Shachi in Kali Yuga Specificky se zjevuji jako syn Shachi v Kaliuze, to start the Sankirtan movement. abych započal Sankirtanové hnutí. Next from the Ananta Samhita, Dále z Ananta Samhity. Yaeva Bhagavan Krishno Radhika Pranavalabaha Shishyado Sajagannatho Gaura Asin Maheshwari. The Supreme Person, Sri Krishna himself, Nejvyšší osoba, Šri Krishna samotný, who is the life of Sri Radharani který je životem Šrimati Radharani and is the Lord of the universe a je pánem vesmíru in creation, maintenance and annihilation, a tvoří, udržuje a ničí. appears as Gaura, On se zjevuje jako Gaura, O Maheshwari. o Maheshwari. So this is Lord Shiva speaking to his wife. Toto říká pán Shiva své ženě. Then, regarding that verse that we just read, Co se týče toho verše, který jsme teď četli, Srila Bhaktivinoda Thakur has given verses from the Chaitanya Upanishad, Šrila Bhaktivinoda Thakur dává verše z Chaitanya Upanishady, which is part of the Atharva Veda. která je částí Atharva Vedy. What are the four original Vedas? Jaké jsou 4 původní Védy? Yeah, so Atharva is one of the four Vedas. Atharva je jedna ze 4 Véd. The speaker is Lord Brahma replying to his son Pipalada. Mluví pán Brahma a odpovídá svému synovi Pipaládovi. 19 verses. Má to 19 veršů. Okay. The first one is Atta Pipalada Samitpanir Bhagavatam Brahmanam Upasano Bhagavan Me Shubham Kimatra Chakshav Sveti, carrying firewood in his hands. Nesouce dřevo na oběť v rukou. Pipalada humbly approached his father, Pipaláda pokorně přistoupil ke svému otci, Lord Brahma, pánu Brahmovi, and asked, a zeptal se: O my Lord, O pane, please tell me how I may attain an auspicious life. prosím řekni mi, jak můžu dosáhnout příznivého života. Okay, so this is Pipalada, the son of Brahma. He's approaching with firewood in his hands. Takže Pipaláda, Brahmův syn, přistupuje k Brahmovi s dřívím v rukou. How may I attain an auspicious life? Jak můžu dosáhnout příznivého života? Here's the reply. A tady je odpověď. Sahovacha bhuya eva tapasa brahmacharyena shashvad ramasva manovasheti. Lord Brahma replied, Pán Brahma odpověděl: be satisfied by remaining always celibate buď spokojený tím, že zůstaneš vždy v celibátu and perform austerities. a budeš dělat odříkání. Carefully control the activities of the mind. Opatrně ovládej činnosti své mysli. In this way you will attain an auspicious condition of life. Tím způsobem dosáhneš příznivého života. Satata bhutva bhuya enam upasadaha Bhagavan kalo papachana prajakatam mucher an iti. Pipalada followed these instructions. Pipaláda následoval tyto pokyny. And after having become pure in his own heart and mind, A když se stal čistým ve svém srdci a mysli, he again approached his father and asked, znovu přišel za svým otcem a zeptal se: O my Lord, O můj pane, please tell me how the sinful living entities prosím řekni mi, jak hříšné živé bytosti in the Kali Yuga v
Kaliuze may be delivered. můžou být osvobozeny. Kova devata kova mantro bruhiti. Who should be the object of their worship? Koho by měli uctívat? And what mantra should they chant A jakou mantru by měli zpívat, in order to become delivered? aby byli osvobozeni? Kindly inform me. Prosím, informuj mě. Sahovacha rahasyam ta te vadishyami janavi tere navadvipe golokakye damni govindo dvibujo gora sarvatma mahapurusho mahatma mahayogi trigunatita sattvarupo bhaktim loke kasyatiti tad ete shloka bhavanti. Lord Brahma replied, Pán Brahma odpověděl, listen carefully, poslouchej pozorně, for I shall give you a confidential description dám ti důvěrný popis of what will happen in the Kali Yuga. toho, co se stane v Kaliuze. The Supreme Personality of Godhead Govinda, the Supreme Enjoyer, Nejvyšší osobnost božství Govinda, nejvyšší poživatel, whose form is transcendental, jehož podoba je transcendentální, who is beyond the touch of the three modes of material nature, který je mimo dotyk třech kvalit hmotné přírody and who is the all-pervading supersoul, a který je všepronikající nad duší, residing in the hearts of all living entities, sídlící v srdcích všech živých bytostí, will appear again in the Kali age. se zjeví znovu ve věku Kali. Appearing as the greatest devotee, Zjeví se jako největší oddaný. the Supreme Personality of Godhead Nejvyšší osobnost božství will assume a two-armed form of golden complexion. přijme dvourukou podobu zlaté pleti. In his abode of Goloka Vrindavan, V jeho příbytku Goloce Vrindávaně, manifested on the bank of the Ganges který se projeví na břehu Gangy at Navadvip. v Navadvipu. He will disseminate pure devotional service Bude šířit čistou oddanou službu to the world, v tomto světě. in the world. Na tomto světě. This incarnation of the Lord Tato inkarnace Pána is described in the following verses. je popsaná v následujících verších. So what did Brahma say? Takže co řekl Brahma? What is he telling us will happen in Kali Yuga? Co nám říká, co se stane v Kaliuze? He's predicting předpovídá sestoupení Pána Chaitanya Mahaprabhu. Yes. This is Atharva Veda. Ano, toto říká Atharva Veda. This is given to us by Bhaktivinoda Thakur. A to nám dává Bhaktivinoda Thakur. And now, if you're still not sure, that we can read the next verses. A jestli si ještě stále nejste jistý, tak můžeme číst další verše. Eko deva sarvarupi mahatma gaura rakta shamala sveta rupa chaitanyatma savai chaitanya shaktir bhaktakaro bhaktido bhaktivedya, the one supreme personality of Godhead, Nejvyšší osobnost božství, who is the master of all transcendental potencies, který je pánem všech transcendentálních sil and who may be known only by devotional service, a který může být poznán pouze oddanou službou, appears in innumerable transcendental forms. se zjevuje v mnoha transcendentálních podobách. He has appeared with red, black, and white complexions. Zjevil se s červenou, černou a bílou pletí. He shall also appear in the golden form A taky se zjeví ve zlaté podobě of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Šri Chaitanya Mahaprabhu. Haribo. Haribo. He shall assume the role of a perfect devotee, Přijme roli dokonalého oddaného and he will teach the conditioned souls a bude učit podmíněné duše the path of pure devotional service. cestu čisté oddané služby. Next verse. Namo Vedanta Vedyaya Krishnaya Paramatmane Sarva Chaitanya Rupaya Chaitanyaya Namo Namaha. This is Lord Brahma speaking. To říká pan Brahma. I offer my respectful obeisances unto Lord Shri Krishna, Vzdávám své úctivé poklony pánu Šri Krishnovi, the all-pervading personality of Godhead, všeprostupující osobnosti božství, who is understood by the study of Vedanta philosophy. který může být pochopen studiem filozofie Vedanty. He is the master of all transcendental potencies, On je pánem všech transcendentálních sil and he appears as Sri Chaitanya Mahaprabhu. a zjevuje se jako Šri Chaitanya Mahaprabhu. Vedanta Vedyam Purusham Puranam Chaitanyatmanam Vishvayonim Mahantam
tameva viditvati mrityumeti nanyapanta vidyate yanaya. One who understands that Sri Chaitanya Mahaprabhu ten, kdo pochopí, že Šrí Čajtanya Mahaprabhu is the Supreme Personality of Godhead, je nejvyšší osobnost božství, who is known by the study of the Vedanta philosophy, který je poznán studiem filozofie Vedanty, who is the original cause of the universe, který je původní příčinou vesmíru, and who is the oldest, a který je nejstarší, the original person, původní osobou, crosses beyond this world of birth and death. překoná tento svět zrození a smrti. This is the proper understanding of the Supreme Personality of Godhead. To je správné pochopení nejvyšší osobnosti And božství. aside from this, there is no other way for one to achieve liberation. A mimo toho není žádný způsob, jak dosáhnout osvobození. Svanama mula mantrena sarva haladayati vibhu. Appearing in this golden form, Zjevující se v této zlaté podobě, the all-powerful Supreme Lord všemocný nejvyšší pán, will fill the entire universe with transcendental bliss naplní celý vesmír transcendentální blažeností, by chanting his own holy names. zpíváním svých vlastních svatých jmen. Dve shakti parame tasya hladini samvid eva cha iti. In this way the Supreme Lord manifests Tímto způsobem nejvyšší pán projevuje two of his potencies. dvě svoje energie. His hladini shakti, the potency of transcendental bliss, Jeho hládiny šakty, energii transcendentální blaženosti, and samvit shakti, the potency of transcendental knowledge. a samvit šakty, energii transcendentálního poznání. Sa eva mula mantram japati Hare iti Krishna iti Rama iti. The Supreme Lord will chant a mantra consisting of the names Hare, Krishna and Rama. Nejvyšší pán bude zpívat mantru sestávající se ze jmen Hare, Krishna a Rama. Do you know any mantras like that? Znáte takovou mantru? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Harati Haridaya Grantim Vasana Rupam iti Hari Krishi Smarane Tachcha Nash Tat Ubayamelanam iti Krishna Ramayati Sarvam iti Rama Ananda Rupa Atra Shloko Bhavati. These three names of the Supreme Lord, Tyto tři jména nejvyššího pána, Hare, Krishna and Rama, Hare, Krishna a Rama, may be explained in the following way. můžou být vysvětleny takto. Hari means he who unties Harati, A Hare znamená ten, kdo rozvazuje Harati, the knot of material desire uzel hmotných tužeb in the hearts of the living v entities. srdcích živých bytostí. Krishna is divided into the two syllables, Krishna se rozděluje na dvě slabiky. Krish and Na. Krish a Na. Krish means he who attracts the minds of all living entities, Krish znamená ten, kdo přitahuje mysli všech živých bytostí. and Na means the supreme transcendental pleasure. A Na znamená nejvyšší transcendentální potěšení. These two syllables combine to become the name Krishna. Tyto dvě slabiky se spojují a vytváří jméno Krishna. And Rama means he who delights, Ramayati, A Rama znamená ten, kdo si požívá Ramayati, all living entities. všech živých bytostí. And it also means he who is full of transcendental bliss. A taky ten, kdo je plný transcendentální blaženosti. The Maha Mantra consists of the repetition of these names of the Supreme Lord. Maha mantra se stává z opakování těchto jmen nejvyššího pána. Mantro guya paramo bhakti vedyaha. The Maha Mantra, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, is the best of all mantras. The Maha mantra Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare je nejlepší ze všech manter. Although it is very difficult to understand this Maha Mantra, Ačkoliv je velice těžké pochopit tuto Maha mantru, it may be understood when one engages in pure devotional service to the Supreme Lord. může být pochopena, když se zaměstnáme v čisté oddané službě nejvyššímu pánu. So there's many other verses here, Takže tady je ještě mnoho dalších veršů. not only from the Atharva Veda, Nejen z Atharva Vedy, but also from the Purusha Bodhini Upanishad, ale také z Purusha Bodhini Upanishad, from the Chandogya Upanishad, Chandogya Upanishad, from
Krishna Upanishad, Krishna Upanishad, Garuda Purana, Garuda Purany, Devi Purana, Devi Purany, Nrsimha Purana, Nrsimha Purany, Padma Purana, Padma Purany, Narada Purana, Narada Purany, Brahma Purana, Brahma Purany, Bhavishya Purana, Bhavisha Purany, Ananta Samhita. Ananta Samhiti. So the conclusion is Takže závěr je, that Sri Chaitanya Mahaprabhu is Krishna himself. že Sri Chaitanya Mahaprabhu je samotný Krishna. We didn't just make this up to try to get some followers. My jsme si to nevymysleli, aby jsme získali nějaké následovníky. You see, it's described in all these scriptures. Vidíte, je to popsané ve všech těchto písmech. And all the stalwart devotees have accepted, including Brahma, who's the head of our sampradaya. A všichni významní oddaní to přijímají, včetně Brahmy, zakladatele naší sampradáji. So we're extremely fortunate that we are approaching Krishna through his most munificent incarnation. Že my máme velké štěstí, že přistupujeme ke Krishnovi skrze jeho nejvelkodušnější inkarnaci. Namo Mahabharanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratishe Namaha. Most munificent incarnation of the Lord is Chaitanya Mahaprabhu. Nejvelkodušnější inkarnací Pána je Sri Chaitanya Mahaprabhu. And we shouldn't have any doubts about his position. A neměli bychom mít žádné pochyby o jeho postavení. So now I thank you very much. Děkuji vám. Next we're going to have a slideshow about probably what? I figured about Mayapur, yes. So now we'll have a slideshow about Mayapur. Teď bude slideshow o Mayapuru. Shri Krishna Chaitanya Mahaprabhu ki jai. Shri Shri Panchatattva ki jai. Shri Mayapur Dham ki jai.